Pokud se mi dostane do ruky klasický kabar, tak nikdy neodolám a natočím ho. Jednak, aby jsme si připomněli, že to je jeden z vůbec nejlepších outdoorových nožů, jaký si můžete pořídit. Sedmipalcová čepel z uhlíkovky. Myslím si, že ta kožená rukojeť je taky vynikající řešení, protože pracuje s majitelem a časem se určitě nějakým způsobem i přizpůsobí ruce, tak, aby se co nejlíp držel. Je to přeci jenom přírodní tvárný materiál, měkký. Tohle to je takovej upomínkovej nůž na Afghánistán, Enduring Freedom. To mě na tom dost rozesmálo, protože jsem si nechal slovo Enduring přeložit a kromě toho původního pojmu Trvalá svoboda, jak se jmenovala ta akce v Afghánistánu, tak to slovo má ještě jeden význam a to je snesitelná svoboda. Což mě přišlo jednak komický a jednak tak trošku pravdivější než původní zamýšlený název Trvalá svoboda. Každý si o tom může myslet svoje. Takže vynikající armádní outdoorový nůž. Samozřejmě v tomhle případě s trošku přebytečným čmáráním na čepeli. Ale i to je potřeba a Američani si na to potrpějí, takže jim to necháme, není důvod jim to vymlouvat.